Ahoj lidi, já vás všechny zdravím u dalšího vlogu a dneska tu mám novinku. Mám tady balíček z firmy, která vlastně bude pro nás vyrábět ty fitness tílka. Měli by v tomto balíčku být jedno tílko pro kluky, jedno pro holky a my se teďka společně podíváme, jak to vlastně ty tílka vypadají. Já věřím, že by to mělo být poměrně kvalitní, protože ta kvalita na to se dbalo, s tou se vlastně jednalo. A teďka s váma živě uvidím, takhle jak to budu rozbalovat, tak uvidím, co mi teda vlastně přišlo za tílka a jak to bude. Takže, máme tady, já to takhle rozbalím, máme tady nějaký dodací list, ten sám sdílat nebudu. Tady je právě uvedeno, že mi přišli ve velikosti S. A takhle už vypadají ty tílka, takže rozbalíme a mrkneme na to. Takže, tady je nějak hodně. Jedno tílko vypadá takto. Je to vlastně boxerský střih. To znamená, že má úzký ramena. A já si pak samozřejmě vyzkouším, abyste viděli, jak to vypadá v praxi. Doufám, že zrovna tohle není holčičí, to zjistíme, takže ho otestujeme. Plus tady je materiál, ano, aby se dalo ošahat materiál, ze kterého se to bude vyrábět. Mně se zdá, že ten materiál je dobrý. Pruží, což je na trénink potřeba. Uvidíme, jak to bude sát pot, já to všechno otestuju. A mimochodem jsou to ty tílka, na který vlastně budu nechávat tisknout to moto, který si vy odsouhlasíte. Jo, a tadyhle to bude dámské tílko. Takže dámské vypadá takto. A pánské má to ten větší výkroj na zádech. Tak, tílko má na sobě. To je pánské tílko, abyste viděli, jak vypadá. Takhle vypadá na zádech, že paráda, krásně vám vyniknou záda. Takhle vypadá ze předu a sem bych si představoval nějakým způsobem to moto, to logo, který navrhujete vlastně v té soutěži. Takže takhle vypadá, musím říct, že se v něm cítím poměrně dobře. Dneska ho beru na trénink, abych ho otestoval v praxi a to dámský samozřejmě zkusím dát nějakou slečnu, aby jsme vyfotili, případně natočili, jak bude vypadat i na slečně. Ahoj, já vás zdravím u dnešního vlogu a jak jsem sliboval už v první části tohoto videa, tak vám ukážu kvalitní fitness tílko i pro holky. Takže mám tady jednu fitnessačku, která je vedle mě a ta vám ho ukáže na sobě. Takže já to takhle krásně sjedu. Otoč se prosím tě. Tak, dobrý, super. Můžu se tě zeptat jenom, jak se v něm cítíš? Tak tílko je strašně pohodlný, ten materiál, když si na něj takhle šáhnu, tak je strašně příjemný, není to žádná umělotina. Je to pružný? Je to pružný, saje to dobře pod, teď jsme si byli zaběhat s Tomem, takže úžasný. Tak jo, díky. Tak se obleš, nenastydneš. Dobře. A já vám děkuju, že jste se podíval na toto video. Samozřejmě můžete se stále zapojit do soutěže a navrhovat moto, logo na takovýhle krásný fitness tílko, ať už pánský nebo dámský, všechno najdete v popisu tohoto videa a já se s váma loučím. Čau!